Takže čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska si ukážem video, jak si děláme miniatury. Tak jo, otevřem si aplikaci PixArt, nebo já tomu říkám PixArt. Najdem si na vystřihnutí a vystřihnem si, co chcem, aby bylo vidět na tom obrázku. Já chci, aby byl vidět ten nůž a pár těch budov, takže jsem si to takhle udělal. On je to ten... budu tomu říkat PixArt, takhle překreslil a teď jsem šel prostě jenom vybarvovat. Vybarvovat tak, aby tam vlastně byla jenom ta budova a vybarvuje se to proto, aby tam vlastně nebylo to nebe, to je logický, že? Wow. Takže jo, když jsem to udělal, tak jsem si vlastně oříznul ten obrázek na formát 16:9, šel jsem do nástrojů a oříznul jsem si to, protože YouTube vám vlastně jakoby jiný rozlišení než 16:9 nepovolí, takže jsem si to oříznul na 16:9 a teď jsem šel udělat to, že jdu dát vlastně jakoby za ten nůž a za ty budovy nějaký pozadí. Tady si dám fit a potom si vybru nějaký obrázek, vybíral jsem tady extrémně dlouho, takže to mám trošku zrychlím. Tak, teď máte takových 10 sekund na to mi dát odběr dolů, takže určitě neváhejte, dejte mi ten odběr. Já vám děkuju. Už jsem se vybral, takže jo. Tohle vypadá takový OK z toho všeho, co jsem tam viděl. Takže teď je to zase velký rozlišení, takže si to zase oříznu na 16:9. Takhle, aby jsem to měl krásně. Půjdu do efektů. Vlastně v těch efektech si najdu dvě věci. Jedna se jmenuje Fasal Zoom, nebo nějak tak, fakt nevím, já tomu říkám Blur. Namířím to tak nějak doprostřed, ani ne na ten nůž, ani ne na ty budovy. Teď si najdu ten druhý efekt, ten se jmenuje Color Replace, mám pocit, yes. A namířím na to nebe a změním si tu barvu na hezkou růžovou. Můžu podotknout, že jde měnit úplně každá barva, jako můžete vidět třeba tady ta rukavice, ale je možný, že se vám stane tohle, protože ty rukavice mají podobnou barvu jako ten sandstone, takže se změnila celá ta mapa, tak jsem se na to potom vykašlal a změnil jsem jenom tu oblohu. No a teď, když už to mám, tak mi tam chybí poslední a to je text, takže jo, udělám si tam nápisem 2022. Tady jsem se s tím šíleně s prominutím sral, protože mi tam furt skákala černá barva, furt jsem to nějak blbě ukládal. Nemohl jsem přijít na ten správný fond, takže uvidíme se u finálního výrobku. Takhle, že tohle je finální výtvor, který jste mohli vidět na videu s poděkování 2022. Takže jo, takhle to vypadá. A teď si to jenom uložím a dám na YouTube pohodka. Takže pokud se vám líbilo, nebo jste na něco přišli, jsem vám poradil, tak určitě budu rád za like, za odběr, pohodka. Jop, a můžeme se vidět třeba zítra u nového videa. Čauko. Tady jsem měl pár pokusů, protože jsem přidával text s nápisem 2022. Furt mě štvalo, jak to na začátku bylo v černé barvě, nevím. Furt se to tam musel měnit a našel jsem si nějaký pěkný fond, tenhle se mi docela líbil. A dal jsem to tam, akorát já jsem to uložil tak, že to vypadalo blbě, takže jsem to musel dělat několikrát odznova. Ale když už prostě jsem tam přidal ten nápis,
Tak finální výrobek, výsledek vypadal nějak takhle. Tak jo, a tohle už je finální podoba této miniatury, kterou jste mohli vidět na videu 2022, což bylo shrnutí mýho roku, čím jsem si prošel a takhle to. Takže jo, doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že jste si z toho něco odnesli, jak dělám miniatury. Udělejte si třeba taky takovouhle miniaturu na video podobnou a jo, pokud byste třeba chtěli video, jak stříhám video, tak není problém, napište, dejte nějaký hype a můžeme udělat, není problém. Děkuju vám a naschledanou.